to bylo horší za začátku. Dobře, Tak skrsní je parcha. Ty ve mě Rýsan takhle do kolečka vůbec běhat nechce. Ale trvalo. On si nadbíhá. No maky. Změň mu směr, ty ať se mu nezatočí palice. Se mi vysekla takhle jedno. Se to otáhla. Makej, Jimmy! Drž si ho! Níží teda, no. Tady přece jako moc ne. Tak stačí. Dobře, pěkný. No, jako by bylo to horší za začátku teda. To se křenou mé podrozno nohy už úplně. Dimoušku. Dimi. Chci říct se? Dimi. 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 To se taky snažím. To je marný. Prej ještě.